Jasně. Příští týden, příští víkend mám celý, bych vás chtěl taktéž pozvat. Míro, včetně tebe nebo vás, klidně přejďte taky konečně se kouknout do Příšova. Míro, bude tam v pátek 29.9. takové neplánované... A to je kde ten Příšov? No to je Palouček, jak je u Plzně, no. Jo, takhle. Jo. Aha, ano. Palouček, Příšov, ano. Ale nebude to na Paloučku, protože nevíme, jaký bude počasí a navíc už večer bývá trochu zima. Tak budiž, tak jsme řekli, že si opět vypůjčíme místní restauraci, která je tam velmi, velmi pěkná pro 60-70 lidí. A bude tam v pátek 29. jakýsi takové neplánované nebo na poslední chvíli naplánované jakési setkání svobodného vysílače, takové malé. Nicméně to neznamená, že vás to nemůže přijet víc. Určitě ano, je to, říkám, pro 70 lidí. Ale hlavně tam bude právě hrát ta kapela, nebo já nevím, jak to pořád nazvat, Deja Vu, to znamená Laděnka s Petrem. Je to opravdu velmi pěkná hudba. Já vám tam určitě, Míro, dneska jako druhou pustím taky jednu. A nebo bych ji tam mohl pustit teďko. Co ty na to, aby věděli posluchači? Je to možné, Míro? Písničku? Jasně. Dobře, super. Tak. A to bude v pátek. V pátek, řekněme, už, já nevím, 12, odvírají o 12, klidně tam můžete přesvědčit 12, můžeme posedět, pokecat, popít, pojíst, cokoliv, všechno tam bude k dispozici, celá hospoda pro nás, celý ten sál. A potom k večeru, nevím, v 6, v 5, v 6, 7, nevím, by hráli právě tito dva muzikanti, výborní zpěváci, by zahráli, no a pak bychom se už zařídili podle toho, jak bychom chtěli. Takže to je pátek, ale pozor, to není všechno. Dál bude jakýsi seminář, já nevím, který se bude jmenovat Víte, jak zníte. Víte, jak zníte? Jako, to má být otázka. Víte, jak zníte? Ano. Jako když se na nás poklepe, nebo? Ne, když budeš zpívat. Jak ten tvůj hlas, jo, protože... Hele. Tak to vím, no, nic moc. No, ale ono to nemusí být vždycky pravda. To bude 39. až 1.10., to znamená sobota, neděle. Bude to Motorest u Rumcajze, Těchlovice 67 Stříbro. To Stříbra. Já vždycky říkám, my jsme tam měli to 5. výročí svobodného vysílače. Míro, minulou jsem to tady taky říkal, že ty jsi tam taky byl tenkrát, nebo ne? Asi jo, určitě. Nebo nebyl? Bylo v těch Těchlovicích u Stříbra, bylo tam 5. výročí svobodného vysílače. Jsme tam slavili. No. Mě už se všechno plete. Tak je to možné, že jsi tam byl taktéž. Tak, bylo tam hodně lidí, bylo tam narváno neskutečně, takže super. Takže toto bude seminář, budete tam moci přespat, je tam levný ubytování, takže v pohodě. Jednou provždy, bude to o tom, jo, tady to bude takový moto, jednou provždy se zbav pocitu strachu z projevení sám sebe. Ano. Přejte si vyzkoušet, jak to snadno funguje. Jak pomocí tónů můžeme navýšit náš potenciál. Tvé tělo ví, jak zní a jak se může opět zharmonizovat do optimálního stavu přirozenosti. Ano, tak to je jakési obsah toho, co se tam bude dít. Já jsem měl pocit. Ježíš, já jsem to mohl vidět, když Laděnka toto vlastně dělá. Ona udělala takovou ukázku právě v létě, když tam hráli na Paloučku, tak dělala takovou ukázku tadyto semináře a bylo to opravdu velmi, velmi zajímavé. Bylo tam srandy mnoho. Opravdu ono to dělá velice vtipně. Lidi se tam odvážou, lidi se opravdu tam naučí kolikrát i zpívat, představ si to, jo, takovéto věci, takže opravdu hezky pojatý seminář, který si myslím, že byste měli aspoň jednou zažít. Takže to bude 39. až 1.10. Kdybyste chtěli se toho zúčastnit, bylo by fajn, kdybyste
to napsali na na stránkách www.pis0 jako nevím, co to znamená pis0 jako písnička nebo pís0 nebo nevím, pis0 jako piš 0 dohromady pis0.cz a tam je to dobré dát vědět, že přijedete. Ano, aby věděli, kolik lidí tam zhruba bude. Takže opravdu velmi, velmi zajímavé. Tak ještě jednou ten pátek Příšov, tam bude koncert plus takové setkání, nebo setkání plus koncert Svobodného vysílače, takže taky určitě přijďte. Míro, co ty na to, co ty děláš? Nepřijedeš taky kouknout? Já nevím. No, vidíš to, hele. Ne, tak to je těžký, že jo, 14 dní. Někde lítám po světě, takže... No, jasně, no. A to je příští sobotu, jo? To je příští pátek, příští pátek, ano. Jo, příští pátek. Příští pátek, ne teď samozřejmě, příští pátek. Jo. 29. už bude, ano. A pak má zase další seminář na Slovensku, ne? No, jsi akční, no, určitě. Jo, takže samozřejmě byli bychom rádi, kdyby přijeli i, oni tam budou samozřejmě i známí lidé, někteří, ale my to teďko bereme jenom jako uvidíme, kolik lidí se sejde nakonec, uvidíme. Tak, to je všechno. Já teda dám jednu jejich písničku, ano, a teď nevím, kterou vyberu. Vím to už dávno, sál, měsíc, vrásky, slzy. Ježišmarja, řekněme něco, básník, nevím, tak asi tadyhle to, vím už dávno. Tak jedeme. No, tak to není ono. Troufalých září oblohou nitky z pavučin, na nich já a ty. Hledám tichý tón na paletě vůní od stínů. Ponoříš se do barev, dlaní otiskneš duhovou květinu. Vím to už dávno, že jsi láskou mou. Vím to už dávno, jsi mou proměnou. Vím to už dávno, že ty jsi mnou. Vím to už dávno, jsi mou ozvěnou. Stejně tak já, stejně tak ty. Chodíš po špičkách plamenem, co nepálí. Roztančíš
jak baletku na pražcích tvé kytary. Vím to už dávno, že jsi láskou mou. Vím to už dávno, jsi mou proměnou. Vím to už dávno, že ty jsi mnou. Vím to už dávno, jsi mou ozvěnou. Stejně tak já, stejně tak ty. Tak, písnička nádherná nám zazněla, vím to už dávno. Ano, už to tady asi jednou bylo, říkal Míra, nicméně je to tak prostě pěkná písnička, Mírovi se taky líbila. Takže možná, že i ta písnička někoho přesvědčí o tom, že by si přijel poslechnout naživo tuto duo Deja Vu. Co myslíš, Míro? Dobře. No. Tak jo. Takže já už nebudu víc nikoho lákat a dáme se do dnešního tématu.